Oh iya, saya lebih udah sih Minecraft tuh. Ano, nah, čekaj, jste se to dlouho, možná, ale viděl jsem ještě na Kyurem, na mém kanále. Je to prostě s tím, no a dom, ale kanál, co jsem chodil od, je to další dům, je to další lokace. Chtěl byste asi nevědět, že Henry i Mary má hodně, Emily má hodně lokací, tady český republice. A ty lokace jsou prostě různý. Můžete znamenat americký domy, tady českou. Tak tady je. A pokud chcete navštívit Henovej dům, tak on má vlastně vysvětě tady české republice, jako myslím, že dva domy a nějak dva safe house, kde Henry chtěl už tam několikrát být u toho safe house. Ne, jeden se nachází, vlastně dva safe house se nachází na jednom místě. Pokud by někdo chtěl přijet do Třeště, tak mu rád ukážu, kde Henry vlastně býval. Pokud jako subscriber měl dodat, že ještě tomu příběhu, no těch knihách, že ještě Henry z Hay House, co, kde se furt skrýval a chtěl být furt utajený a měl by mě o nic vědět a jako tady informace jsou z mýho pohledu, bože, ušištěvní jako americký dům na té tady lokaci, to by se mohl podívat. Pokud to jenom ohádne, kde to zuba je, tak si dejte o sebe a nemůže jít se mnou. To poskoumat. Bože. Já už, no, spíš, já vám to řeknu na tom místě. Jo, ten mám byl asi, už je zvyklovaný, ančen to ani zvyklo. Pokud jsme na těch místech jít, což já si neporučuju, pokud tam se teda ještě nic se měl, tak taky nejvíc mi povím. Vím, kde ty místa jsou. A možná, pokud by někdo ještě z YouTube byl se mnou, tak by se mu ukázal, kde zhruba byl Henry i Mayer. A Henry i Mayer už to říkám někdy dobře, někdo řekl ještě špatně. A to si mi Henry, to Emily, Emily se jmenuje, myslím, že tím si mi Henry, Emily. Tak Henry má vlastně domy. Jeden je na, to jste viděli, to ten dům. A nazval jsem tam, že v tom videu tam bylo napsané, že je to Henry dům 5 4, takže je to semka 4. Pokud byste měli zájem tam jet, tak vám to povím. A musíte jít sem do Třeště, aby se řekl, kde to je a vím, kde to je. Takže další lokalita je druhý Henryovej dům a tu už je trošičku blízko, ale furt je to daleko. Pokud tam máš něco jet na tu lokalitu, tak tam povím.
Ohledně toho videa, Minecraft Part 2, jsem tam mluvil o tom, jak to bylo prostě jako ta zahrada, tak ještě jenom měl vám říct o, že můj kamarád měl rád cestu od Jokera. A nejdu se jmenuje jinak, takže jo, že jsem jmenuje KV24 na YouTube a teď myslím, že natáčela nějaký videa a jako jo, mi podívejte na její kanál. A teďka myslím, že se to přeměnovala. Ale že jim to bylo okolo 24 a... Takže jo. Takže takhle. Takže můj kamarád měl rád cestu od Joka okolo 24. A... Takže... Já se s toho Joka nevěděla, že bude zrada, ale to vůbec nevěděla, že to zrada bude. A jak to vlastně dopadne, ale... Jako... Nikdo ani nevěděl, že bude jako nějaká zrada, ale... Či to tu vědě, tak počkám ta řek, že jo. Takže... Jako... Je to těžký. Prostě nějak vyhozal, jestli chceš udělat zadu nebo nechceš udělat zadu, jde. Jako, to bude to ještě hůř, protože kamarádovi se toho nedělá, a pokud má to nějakého kamaráda. A udělá někdy zadu, tak určitě uděláte takovou, jakože, pach, jako, no, jak to říct, pomstu za tady to, že, a nebo, říct, nevím, pojď ho zajdi a vydej tu. Radši byste měli říct, ano, udělat pomst, to je hlavně pomilová, kde je to prostě nejhorší. On se udělal prostě pomst na toho Joka, bože, musíte dělat Jokovi dislajky na všechny videa. Protože tohle se kamarády cestě nedělá, ne? Že prostě ráda zadíte a myslím si, že on to ví, bude to vědět. Od učitel, jakož učitel tom. On to ví určitě. Jo, nebo jsem si dělal bozovu. Jako, pokud se ví nějakou školu, třeba na toho zadníka, si myslím, že to bylo asi jo, nevím, tak je opak, no, tak já už jdu vypadat, jestli to říkám dobře, to zadníka, jo, říkám dobře, tak jo, nic do komentáře píšte, jenom píšte jenom nějaký zprávy, jako po videem a já si to třeba všimnu a zatočím komentář a tak dál. Jako už je tam jako další komentář, že a anglicky, že já to číst nějak nechci a to je úplně dveře, kde tam pustí jiný blok, aby to nebyl furt ten kámen, aby to furt byl nějaký rozpozitelný. Co to dělat takhle? Dáte andezit a se dáme... Jo, to by už našlo. Je to jednoduchý. Postavit si prostě ty dveře. S pístama. To je se vám to si chci ukázat, že mám ještě písta nehoře a můžu to indikovat. To je moc jako... Nejboljší díst to ještě mi, že tam mám vyšší píst. Jak jsem teď, to jsem se krátil, jo?
tady ty pisty, to jsem se všel Galtivu, všichni ty věznice, co se v Galtivu, tu věznice, jsem se v Galtivu. Jediný z ní dá vědět, že já ten Minecraft dlouho nehrál, tak vím, co to je novýho, protože jsem se moc dělal na YouTube, jak ten člověk tady je na 17. Takže to bylo poměrně dobrý, že vidět nějaké věci. Třeba ten dál jako hlacen vůbec nevěděl, že tam je. Ty je na 17. A na 18. bude to plá. Řekněme tomu nejlepší. Už se těším na ty nový hory a jisky a to. To se moc let na to těším. A už se taky těší na ty hory, tak já nevím, kolika to tu je. Ne, jak to pane noč. A doufám, že to noč pane a samozřejmě dobře. Nebo prostě nejsem ještě něco. Ještě dodělává. A vy je to zase. Tak si myslím, že to je. Ty demody jsem udělal. Ten kreativu. A je tady to pole a ta voda, to jsem dělal. Všechno survivu. Takže tak. Nejsou žádný monster, to si vidíme, že jo. Jako jsou, ale je to jako obtížnost, protože hej, nebudu tady žádný monster, protože mám tady všude osvíceno. To je dole, tak je osvíceno, že jo, já vášám to osvíce, jo, je on dole, pod tím mostem, no, co to je, jsem dole, co se, víš, že když jsi tak je tady voda, kterou jsem se sněl, tu kladu, pojde, a to je všude, tam je železo, to je, já to už si budu, když mám ty boky, co by jsem se měl dát nic, aby jsem mohl vystoupit z té vody. Mně se už je spadl, to je jasný. Jo, už no. Žádný druhý most. Já. A nevytěžit. Nevytěžit tohle. I když je to nade mnou, tak je to prostě nejlepší. Když máte tady Minecraft, tak je to prostě dobrý. Máte tady Minecraft, že mnoho jdou, protože a mě ty mody, já jsem teď dělal další mod, si vlastní, pokud to chcete vidět, tak na ten video dejte mi. Já jen se řebou ty lajky, ale jak nějak, když to se drží tak. Musíte mít aspoň takových 20 lajků, aby se vám natačit, já jsem ten mod nový, co jsem vytvořil.